Mami, asi si vezmu paní učitelku za ženu. Pořád se na mě dívá. Dneska se konečně odhodlala, vzala mě za ruku, ale pak jen řekla. Raději se zeptám tvé maminky. Ne každý prací prášek si poradí se zažranou špínou. Tight snadno pronikne hluboko dovnitř tkaniny a tak odstraní i nejodolnější špínu. Dokáže tohle váš prací prášek? To víš, mami, láska je láska. Tight, aby bílá bílou byla.